Dobrý den, jmenuji se Jan Máslo a nyní vám představím svůj semestrální práci z předmětu MGA. Jako artefakt jsem si vybral křesadlovou pušku Štuc, používanou rakouskými polními myslivci za doby napoleonských válek. První úkol bylo vytvořit fotomontáž mě, interagující s artefaktem v prostředí odpovídající artefaktu. Rozhodl jsem se přidat se do scény rekonstrukce bitvy u Chlumce. Sám jsem se této akce účastnil, tak jsem vybral dvě pěkné fotky polních myslivců, do kterých se přidám. Dále jsem se vyfotil v uniformě předvádějící, že danou pušku držím. Nakonec jsem na bílém pozadí vyfotil pušku. Zde je výsledná fotomontáž. Druhý úkol byl vytvořit artefakt ve vektorové grafice obtahem, překryvem a automatickou vektorizací. Jako předlohu jsem si vybral stejnou fotku pušky, jako byla použita na fotomontáž. K tomu jsem si vyfotil bajonek a nabiják pušce. Obtah jsem vytvořil jako blueprint pušky, bajonetu a nabijáku. Překryv jsem vytvořil jako kreslenou verzi pušky. Automatická vektorizace byla nastavena tak, aby výsledný obrázek vypadal jako kresba tuškou. Třetí a poslední úkol bylo vytvořit 3D model artefaktu a fotomontáž s výsledným modelem. V tvorbě samotného modelu nemám zdrojovou fotku, protože můj zdroj bylo to, že jsem měl pušku při práci položenou vedle sebe. K fotomontáži jsem si opět vybral fotku z rekonstrukce bitvy u Chlumce. Zde je výsledný model a fotomontáž. Děkuji za pozornost a shledanou.